dobách začátku autobusů v pražské hromadné dopravě se nezřídka kdy stávalo, že měly dvě zastávky stejná jména, ač byly každá jinde. Pár takových případů máme v pražské integrované dopravě i teď. Jsou ale vzácné a většinou nějak dodatečně odlišené. Také existuje spousta zastávek, které byly za dobu svojí existence přesunuty. A oba tyto jevy nalezneme u naší dnešní zastávky. Kolonie. Mezi Hrdlořezy a Kyji byla od roku 1932 vedena autobusová linka D, předchůdce dnešní linky 109. A v průběhu jejího provozu, kolem konce druhé světové války, prokazatelně linka obsluhovala dvě zastávky, jejichž jména se v té době objevila i jinde v Praze. Konkrétně zastávku Hřbitov v Ďáblicích, dnešní Ďáblický hřbitov, a zastávku Kolonie, které dnes přibližně odpovídá zastávka Řepínská. Zastávka Kolonie se na této lince dochovala až dodnes, i když trochu jinde než původně stála. Její dnešní poloha odpovídá spíše zastávce Hřbitov v Hrdlořezích. Původní hrdlořezská zastávka Kolonie už neexistuje, pravděpodobně kvůli napojení ulice Průmyslové na Kyje. Kromě tradiční linky 109, zastávku dnes obsluhují linky 182 a 183. Její vybavení tvoří přístřešek staršího typu, stavěného do 90. let. V obou směrech pak autobusy zastavují v zastávkových zálivech, pokud tedy vůbec zastaví, protože zastávka je na znamení. Tento záliv je vždy umístěn za přechodem. To zvyšuje bezpečnost cestujících, kteří nemusí přecházet silnici v místě, kde by neviděli auta jedoucí z jednoho směru. Na takto frekventované silnici určitě vítané plus. Největší místní dominantou je hřbitov, u zastávky ve směru do centra. Právě po něm byla pojmenována původní zastávka hřbitov, která zde stála předtím. Z dopravních zajímavostí zcela jistě vynikne jednokolejná vlaková trať z Prahy Libně do Malešic s tunelem, který byl původně postaven v šířce pro dvě koleje, avšak druhá kolej nikdy dostavěna nebyla. To se teď ale může změnit díky lince S49 z Hostivaře, která pravidelně trať přetěžuje, a dostavba druhé koleje by pomohla tuto zátěž odlehčit. Zástavbu zde tvoří primárně rodinné domky. Ovšem v okolí můžeme vidět i autoservis nebo čerpací stanici. Ze zastávky můžeme vyrazit také trochu do přírody, kde vcelku netypicky nalezneme uprostřed pole most přes železniční trať. Pravda ale je, že propletat se místními cestičkami není pro všechny. A i když jdete v lese nebo na louce, tak blízký průmyslový okruh celkový dojem z přírody docela narušuje. Když si to shrneme, tak nejzajímavější věcí na této zastávce je její historie. Vzhledem k tomu, že je ve svém okolí jediná a navíc hodně umístěná, je také místními i hojně využívaná. Vybavení zastávky je standardní až lehce nadstandardní. Jen její okolí by mohlo být upravenější. Celkovému dojmu navíc škodí blízký průmyslový okruh. I z tohoto důvodu se zastávka Kolonie odnáší hodnocení 55%.